služeb Háj u Duchcova se letos konal 18. ročník festivalu Hájský kohout. Akce má za cíl ukázat veřejnosti, co všechno dovedou lidé s mentálním nebo tělesným postižením. Nechyběla hudební vystoupení nebo výstava ručních prací a výrobků klientů domovů, které se akce účastnily. Moc se mi to líbí, je tu veselo a doporučila bych to všem domovům, kde mají tolika lidí, jako je tady. Jde o to ukázat, co umí, co jsou schopní se ti lidé naučit a co zvládnou. Většina vystoupení je hudebních, takže spousta těch lidí tancuje, někteří zpívají a někdo i hraje na hudební nástroje. Klienti domovů se na vystoupení připravují několik měsíců. Význam akce je pro ně především sociální. Většině z nich chybí sociální kontakty. Když mohou vystoupit na veřejnosti, pomáhá jim to po psychické stránce. Festivalu se letos účastnilo bezmála 200 lidí z 16 domovů sociálních služeb celé republiky, včetně jednoho z Německa a 2 domovů důchodců. Máme krásnou slavnost Hájského kouta. Vystupují tady samý ústavy a hezky vystupujou. Já pomáhám, chápu. A ten Hájský kohout? Jo, tak no, to taky dobrý. Na závěr akce vystoupila také známá kapela Lunatic. Přemysl Kosej, televize Nova.